Sára Dvořáková se stala mistryní České republiky v mladší kategorii pony. Jak jsi užila závěrečný parkour? Jo, určitě to bylo super, akorát gejzer byl trošku čumivej, ale jinak v pohodě. Bala jsi se hodně, aby si neudělal nějaké chyby a nepřipravila se o prvenství? Ani ne, jakože trošku tam ta nervozita byla, ale jinak ani ne. Jak náročný byl sobotní kros? A mně to moc náročný nepřišlo, určitě v Borovi to třeba bylo těžší. Jak se ti líbily místní překážky právě v té sobotní části? Jo, tady to mají hodně hezký ty překážky. Ty mají moc hezký překážky. Jaké máš plány na další týdny a měsíce? A teď máme v plánu parkoury v Mělníku a potom Ústí nad Labem. Tak ještě jednou moc gratuluju. Děkuju moc.